Dneska si budeme povídat o zvířátku. O zvířátku, jak se starat o všechno, jak se starat o zvířátka. Prostě takový. Tato je naše Vouka. A teď do toho. Hlavně ji nenechávejte nejdíl kleci. Aspoň půl dne musí běhat králíček. Může jít. Když si mě budete sledovat na Instagramu, všechno tam je. Už jsem vám to říkal. Jenom jsem tam sami sledujte B, já mě musím do 7. Sledujte. A tady to bude. Tady to bude takový ten. Prostě tady se budeme povídat o zvířátku. Mějte mi lajka, odběr a jdem na to. Dávajte hodně zvířátkům, hodně jíst. Hodně moc jíst. Fakt desítky, protože musí taky papat seno. Když vám nebude papat seno, tak vám musí papat seno. Když nebude králíček papat seno, no jako, nemáme domácího zvířátko. Dneska jsem natočil asi 1-2 video. Tak to je druhý. A jak jsem vám slíbil, tak vám udělám to 3. video. To bude tak to bude asi, počkejte, 1 hodinu vyjde na YouTube Brawl Stars Song. A možná to pak zakončíme hraním. Pak to zakončíme asi tím. Asi to pak nějak zakončíme hezky. Asi nůžkou to hezky. Asi pak, až mi dáte těch odběry, tak musíte odbědejte. A dobře, to se bavíme. A pejsek musí hodně pít. A pít. Hodně pít musí pejsek. Víte, že musí hodně fakt pít. Protože když nebude pít, opravdu fakt hodně. No a doma pejska, nebo prostě nějaký zvířatko, tak to je dobré. A dokument. Nikdy mu králíčkovi nedávejte, prostě nenechávejte ho prostě kleci ráno. Prostě když půjdete do školy, tak ji nechte, ale když nepůjdete, tak ji nenechte. Tak ji prostě zabijte, tak ji prostě puste. Abyste měli fakt velkou tu, aby byl králíček hlavně zdravý, hlavně nejvíc tu bezpečnost. Tak králíček, něco moje mamka u vás může říct. Co? Může něco říct, kdo pomáhá? Máma nechce mluvit do toho gumen. Ona nechce moc do toho mluvit. Mám natáčet takhle. Už tady jsou lidi, já je nemůžu natáčet. A tady to jsou moje boty nový. A tady jsou máminy boty nový. A tady to jsou moje boty. Hezký boty, ne? A tady jsou auta. A tady bydlím. A tady bydlíme. Tady to je moje mamka. Tak a to jsou moje nový boty, jestli se vám líbí. Tak mi napište, dejte mi like, jestli vám líbí, protože jsou moc hezký modely. A kdo má rád donatky, tak mi dá like a odběr. Kdo má rád donatky, tak mi dá like a odběr. Tak u dalšího komentu
prošel komentu a videa začet. Čau.